přátelé, milé hosté, ještě jednou přeji já také krásný, příjemný a hlavně nikým a ničím nerušený večer. Dneska večer, dámy a pánové, pro vás vystoupí velice známá ostravská tramezi skupina, to znamená, abych to upřesnila, spíš ostravské tramezi skupiny, to znamená Královy noci a divoké kočky. Já věřím, že splníme vaše očekávání a že budete maximálně spokojení. Dámy a pánové, já uvedu první písničku našeho večerního vystoupení. Je to Kabaret. Z kabaretu přichází slečna Ellen, slečna Cindy a slečna Miriam. Ještě jednou hezký večer. Zdáš by se dělali jak poustevník sám, kolem je krásný svět. Nás je starost jen zbytečný král. Takže dámy a pánové, velice krásná písnička, možná jste viděli krásný film Pristila královna poušti. Viděli jste? No vidíte to. A já vám tady budu vykládat o něčím, co vy nevíte. Tak já to radši napravím a pozvu slečnu Ellen, aby vám tu písničku z toho filmu zaspívala. Dámy a pánové, Pristila. Ještě jednou hezký večer. Slečna Miriam dneska večer má pro vás připravenou písničku české zpěvačky z repertoáru české zpěvačky Ilonky Čákové. Zajisté mnozí víte a znáte její krásný repertoár a nemohla mít dneska zaspívat české písničky, pouze jednu. Dámy a pánové, s malým vozem přichází slečna Miriam. Příjemný večer. Pozvala svou kolegyní. Slečna Cindy dneska večer pro vás zazpívá písničku z repertoáru. Naší přední česká zpěvačka, také herečka, legenda žijící české popmuzik Hrenka Vondráčková. Dámy a pánové, slečna Cindy s písničkou Já vítám déšť. Všem začítám. Jmenuji se Miriam, je mi 23 let. Se tomu smál. Je mi 23 let. Pocházím z Prahy. Mám ráda cyklistiku. Až potom holky. Plavání a právě ten zmiňovaný sex. A mé míry jsou 90-60-90x2. Holky, já nevím vůbec. Stejně my plno štíhle máme výhodu. A víte jakou? A my je máme dvě. V létě děláme stín. A v zimě řejeme. To mi řekl můj starý ráno, ale i tak. Víte, holky, co by se stalo, kdyby chlapi vyhynuli? No nic, my holky si najdeme jiný zvířátko. A právě na ten úkor jsem se rozhodla, že se rozvedu, protože dneska ráno bych byla malým šťastná vdova, kde bych ho... Rozumíš? Holky, znáte to, každé ráno stanete, že jdete k zrcadlu, kontrolujete si všechno na svém místě.
jestli nemáte o 10 deka víc nebo 10 deka víc. A já mám naproti letiště, kde můj manžel leží, obrovské zrcadlo. A já právě u toho zrcadla jako boček sem, že jo, boček tam a teď toto, hento a teď se otočím na manžela, zeptám se, miláčku, prosím tě, jsem tlustá. Holky, víte, co mi ten debil na to řekl? Že prej nejsem tlustá, jenom prostorově výrazná. No nicméně, tak jsem mu stejně ráno nedala. A taky mu hodně dlouho nedám. A proto bych vzpomněla svoji úžasnou babičku, která říká o chlapech 2 nádherné věty. Holky, poslouchejte. Chlapi, do 40 jsou pozadu, a pak to stejně nedoženou. A druhá věta. K čemu je druhá míza, když už uschvalujete? Pravdivé, no. Vy taky? To si taky vzala ty vyrušený kuličky, ne? No nicméně, holky, co neděláte, že dneska právě, kdybyste byli takové herečky, jako jsem já. Každá normální rodinka má nějaké to děťátko, miníko. I to jsme si taky uzmysleli a řekli jsme si, proč my králo mít noci, bychom neměli mít nějaké děťátko, že jo? Honosný název, tak také honosné miminko. A propo trošku bude smrdět. Hezký večer. Bajit. Jsem udělal EE. Takové vejka těžká. Vás tady je čeče. Uhni. Světlo. Tady byl ten. Tady je! Teďko, já bych chtěl dále sek. Ježiš, ty vado, ty jsi tvrdej. Teďko, já bych chtěl dále sek. Já bych chtěl takový ty vojky. Červený. Fevaly. Co koukáš na mě? Sérii pěknou babu nebo co? A holky, to je vždycky. Chlap vidí hezkou ženskou. A je vlhkej za ušima. Jak Ježíš. Podívejte se, jste taky hezká. Občas. Tak, Madame Daphne vám tady zaspívá hezkou písničku. Zepetoahu. Haťky kotelkové. Pojď nás vem, pídále, pígále, Madame Daphne! Pígále, pígále, hned tebe myslím neustále, jak hod nám daříš. Pígále, pígále, každý se k tobě musí bránit, proč o tom nevíš, si jako... Dámy a pánové, řady přátelé, a teď přijde slečna Ellen, s písničkou z repertoáru velice mladíčky české zpěvačky Tereska Krendlová a není sama, má tady svýho hosta. Dámy a pánové, ještě jednou krásný a hezký zážitek. Zkusku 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 že ti vlastně rozumím, tolik věcí kolem tebe vystačit jim neumím. Někdy je to fajn, užívat se svobody, jindy je to vězení. Takže dámy a pánové, drazí přátelé, a s touto skladbou jsme uzavřeli první část našeho večerního vystoupení. Dovolte prosím, mám pro vás velice radostnou zprávu. Takže přichází dáma všech dám, naše i vaše přestávka. Zachovejte nám svou přízeň, drazí přátelé, za 20 minut se vám všichni vrátíte. Jo, zůstaňte s námi. Hezký večer!